Čau lidi, dneska si koupíme Brawl Pass, takže jdeme na to. Samozřejmě není to zdarma, takže pokud chcete a bude se vám tohle videjko líbit, dejte tady like, díky moc. Máme tady hodně obměn, takže já bych chtěl aktivovat teda ten Brawl Pass, je to teda 250 korun, což aktivuju samozřejmě. 250 korun, nice, let's go dámy a pánové, Brawl Pass je tu, nice. Okay. Nice, Brawl Pass odemčen. Tady můžeme vidět pass activated. Takže tady máme hodně blinků a za ty blinky bych si chtěl samozřejmě koupit skin. V shopu máme ještě další dáreček a to je den 4 a to je... Co pak to je za dáreček? Halo? Okay, Miko Spray, což je cool, podle mě. Ok, XP Doublery, což je nice. Já mám strašně hodně blinků, takže bych si chtěl koupit skin. No co jsem si všiml, že když kliknete na nějaký ten skin, no tak tady to není ukázaný, ale když třeba jdete do shopu, tak za tím brawlerem, třeba Burgerlu, tak tam byl normálně taková restaurace. To udělám brzy video. Jsem si dlouho brousil zuby na Sugar Rush Sandy, což bych si chtěl koupit, takže Sugar Rush Sandy v naší sbírce. Let's go, dámy a pánové. Jsem velmi rád, že jsem konečně dostal tady tenhle skin, protože je velmi cool, je to teda gift shop skin a i pin. A jdeme si teda vzít ty blinky z toho Brawl Passu, takže skoro 3000 blinků, nice, powerpointy, kredity, coiny, powerpointy, kredity, coiny, powerpointy, kredity, coiny, nice. Tady máme další blinky, 1600, ale pořád nemám místo, takže rozhodně si někdy zase koupím nějaký ten skin. Samozřejmě napište mi do komentářů, jestli máte tuhle sezónu Brawl Pass, protože tahle sezóna je jediná, kterou si můžete koupit za gemy. Ok, máme tady brečící clown spray, což je cool, hrozně moc. Fakt se mi to líbí. A ještě gemíky, což je sweet. Tak jo, ok. A co nejdřív bych chtěl tu Charlie. Jo, z toho Brawl Passu samozřejmě. No co tady máme tady Mega Pick, ale mám se ho zahrát. Vidíte, že jsem hodně pušoval Mika, dostal jsem ho na 5. rank, což není hodně. Já bych si tady, Sandy Fall Sleeps. Jo. Radši bych použil ten stan, protože to podle mě je možná lepší na tu Sandinu, když třeba na vás skočí Edgar. A za 2000 coinů mytický gear, why not? A jo, ok, let's go. Jdeme si vzít Sandinu, ale ne, normálního Sandyho. Se skinem. Wow, to se mi fakt jako líbí. To je pěkný, not gonna lie. Safety center, ok, nevím, jestli to nejlepší mapa na Sandinu, ale rozhodně to zkusím. Až dostanu tu Charlie z Brawl Passu, tak hrozně o tom taky natočím videjko. Takže, jak říkám, není to free, dejte tady like, abyste mi tím udělali velikou radost. A mně se líbí, jak ten Sandy má prostě outy střely, to je opravdu mega. Se líbí, jak ten Sandy má prostě lenovou čapku na hlavě, to je cool. Ok, tady ještě zničím tu bednu a nemá jako nějaký extrémní damage, ale s tím powerem se to dá jako vydržet. Ok, jak má ještě ten El Primo balonek, to je strašně cool, se to strašně líbí, fakt pěkný. I příští videjko bych si chtěl koupit nějaký ten skin. Ok, Griffa jsem zabil, oh no. Oh, are you kidding me? Ne. Kamo, ultimátka, vyhýluje mě to. Ne, tak co to dělá? Oh wait, what the heck? Ok. Je tady někdo, je tady Leonek, Leon Kučus.
Nicey. What? On na mě skočil Miko, jak mám vědět, že tam byl Miko, kámo. OK. Nice. O, my za chvilku dostaneme 1000 tokenů, nebo expů, ještě nejsou. A to je úplně zvyklý říkat místo tokenů expy. Vždycky jsem byl zvyklý říkat tokeny. Takže už budeme mít 1000 tokenů, což je podle mě nice. A samozřejmě ohodnote tento skin v komentářích, protože já bych tomuto skinu dal 8 z 10, fakt se mi jako líbí. Prostě gift shop skin, dává to smysl do toho tématu. Zatím to jakože nevypadá, nedává smysl, a když si přečtete, že je to z gift shopu, tak to dává smysl, protože samozřejmě... Miko, wait, nebudu tady moc kecat, abych to... Tady jako... Okay, Miko chce na mě skočit. Oh, tam byl Corellius, díky Miko, že jsi mě zachránil. Díky. Mám jsem naběhl do toho Corelliuse. Ouchy. Jsem tady viděl Lua, ale nevím, jestli někam odešel. Jop, odešel. OK. Oh no, Miko. Oh no, já jsem použil gadget, neskakej na mě. S pěti pavrama, to by nebylo moc příjemný. Pořád je tady Miko Apokalypsa, no. Oh my gosh. Kámo, on je vždycky dá do té pasti, no a tak nevadí, hej, plusový pohárky. Ale jo, to se nepřipočítalo jako vin, takže si dáme ještě jednu hru, aby jsme dostali těch 1000 tokenů. A samozřejmě asi na 100% příští videjku bych dal tu Charlinu. OK. Takže jo, rozbil tady ještě tu crate čestku. Corellius tam šel, ještě že jsem u něho nebyl. I'm gonna sneak through here. Oh no, jsem v dimenzi. Oh, to není really dobrý. To není really dobrý, ok, nice. Tam je Tara, já budu trošičku kempit, chci aspoň to čtvrtý místo, se to připočítá. Takže, ej, dáme to už. Taro, dostaneš stun. Nice, oh ne. Ale to bylo risk. Jak mě snajpla. Ale nice, dostal jsem odplatu, Corelliusu zabil. Ok, dostali jsme 1000, oh my gosh, víc než 1000 tokenů. Teda expu, proč furt říkám tokeny. Ok, máme tu ještě teda odměny, plno kreditu do toho fejmu, což se samozřejmě hodí. Takže jo, a za chvíličku jsme na Charlie, takže až odemču, rozhodně bych natočil videjko. No a zatím se mějte a čau.